Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Byl jsem, už je to 2 roky, byl jsem v Praze na náplavce a teďka mě tam zdraví borec a říká, je dobrý den Michale, jak se máte? Ne? A teď říká, tak to jak někdy leden, potkali jsme se na arkádách Pankrác, šli jsme potom tam do těch výškáčů a říká, měl super výhled z kanceláře. Já si třeba ty zápisy píšu velice subjektivně. Jo? Ono není úplně důležité, jestli co ten člověk dělá. Vždycky je tam klient, obchod, aktivita, to jsou 2-3 body, ale pak spíš specifika toho. A to já jsem si napsal, že prostě nějakou emoci, to je to správné pojmenování. Prostě něco, aby si z toho člověka zapamatoval. Jo? A já říkám, vědešte chvilku, vezmu si pivko, hned jsem u vás. Jo, já jsem šel a teď jsem si vzal tu mobilní aplikaci a tím full textem se říkám, tak zkusím Arkády Pankrác a potom výhled. Jo? Jo, třetí záznam, říkám, jo, to je on, ještě jsem se podíval, protože si hodně na schůzkách jako ukazuju, jak funguje mobilní aplikace a fotím si tam, tak jsem se díval, jo, to je 100% on, přečet jsem si ten zápis jednání a šel jsem zpátky a říkám, dobrý den Petře, omlám se, že jsem si jenom pro to pivko, mám tady na vás chvilku, tak co vaše registrace tam u ČNB a jak dopadlo, byli jste se synem v Číně a teďka on ten člověk a teďka mě by zajímalo jako... Jako co se mu honilo hlavou, říká, tyjo, tak jako my jsme se potkali před rokem a půl, někde si to přečet, ale i kdyby šel tou cestou, někde si to přečet, tak pořád si myslím, že to nastavení toho člověka je v tom, říká, hele, ale já jsem mu stál za to, že si to tam napsal. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Stáhněte si 3 checklisty, které vám pomohou prodat víc. Přihlašte se na online trénink Akcelerace B2B prodeje. Link najdete na mém webu a na mém blogu martinbednar.net. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Dobrý den, vážení přátelé, dobrý den, vážení diváci a posluchači. Dnešní podcastový rozhovor bych rád věnoval CRM a čemu, nebo co nám CRM může vlastně přinést. A pozval jsem velmi kvalifikovaný hosta, jejím Michal Vacula z firmy Reinet. Michal je obchodník ve firmě Reinet a umí velmi dobře mluvit o svém produktu. Takže vítej, Michale. Ahoj, díky za pozvání a dobrý den všem. Ale já bych se tě moc rád zeptal, co nám vlastně všechno s CRM může přinést a jak to můžeme používat, aby to nebyla jenom pruda. Ale to je strašně dobrá otázka, protože já jsem v Reinetu 4 roky, měl jsem asi 1400 jednání, na kterých jsem potkal 4000 lidí. Jo? A samozřejmě vždycky na každém jednání slyšíš, ten náš biznis je specifický. A máš 2 skupiny, jo, máš 2 skupiny. Někteří, kteří už poznali, že ta data chtějí a už buď něco mají, jak jsi zmínil Excel, Access, a chtějí něco víc, anebo mají už nějaký systém, který třeba jim nevyhovuje, z titulu toho už je zastaralejší. A pak je skupina, která se teprve rozmýšlí, jestli CRM. Já mám to veliké štěstí, že za námi toho chodí už mnohem víc toho, ne jestli CRM, ale jaké CRM. To znamená, že ti lidi už jsou nějakým způsobem trochu edukovaní, už jsou, jako to publikum je lehce odbornější, ale pořád tam narážíš na to, že přesně, jako co do toho psát, jo. A tady není ani tak o tom, aby jsem řekl, jako v čem je to naše CRM-ko lepší, protože ono ani nejde říct, jo, že by to naše CRM-ko bylo lepší díky něčemu z toho, co to umí. Jo. Máš prostě spoustu komplexních nástrojů. Jo. Já jsem prošel třeba, když jsem si dělal nějaký research, tak jsem prošel 100 českých a slovenských řešení. Z mého pohledu za řeč stálo třeba 5, ale pořád je tady spousta kvalitních světových nástrojů. Takže ty nemůžeš říct, jako co z toho, co to umí, je tou přidanou hodnotou. Ty potřebuješ si definovat nějaký rámec toho, co chceš evidovat. Já jsem jako obchodník a vždycky jsem to vnímal jako pomoc. Jo? Ale máš obrovskou skupinu lidí, kteří to vnímají prostě jako buzeraci, jo? Prostě jako nějakou šikanu z pohledu toho vedení. Ale je třeba si uvědomit, že teď to vezmu z pohledu toho vedení. Jo? Z pohledu toho vedení, já chci vědět, mít přehled o nějakých obchodech a chci mít přehled o tom, co dělají ti mý obchodníci. Obecně obchodník jsou takové jako trošku flákači, jo? Jako je to tak, jo? Já to vidím sám na sobě, jo? Já kdybych se měl najíst z toho, že jsem precizní v administrativě, tak nejím. Jo? Jo? To jsem tady změnil prostě třeba kolegové, ti jsou výrazně na tom líp, já to mám jako třeba více vztahové, ale obecně je řečeno, že když ten obchodník má na konci měsíce nějaké číslo, tak se do něho nejede. Jo? Prostě obchodník je placený za číslo. No jo, ale
Jo, a zažil jsem toho teďka ten poslední rok a půl, jsem toho zažil mraky, že naraz to prostě přestalo chodit samo od sebe. Jo, změna technologií, prostě jako blbej obor. A co teď? Covid, že jo? Přesně tak, jo, přesně. A to je jako výmluva, ale to jako nemůže být univerzální výmluva na všechno. A teď si musíš říct, OK, takže když na konci toho měsíce to číslo není, a tak co jsem udělal pro to, aby to číslo bylo? Jako taková ta, jako z pohledu obchodníka je to jenom sebereflexe. Dobrý, tak mám tady nějaké, já jsem ti to i zmiňoval minule, jo, prostě byl jsem na školení time managementu a ze dvoudenního školení jsem si vzal jedinou věc, aktivita rovná se peníze. A já si takhle seřadím aktivity, které mi přinášejí ty peníze a udělám si čáru tam, kolik tomu času chci věnovat a kolik si chci vydělat peněz. Jo? A v momentě, kdy prostě vidím, že na jedné straně do toho neliju nic, tak logicky na té druhé straně mi z toho ani nic nevypadne. Takže jako ten fokus je samozřejmě na to číslo na konci, ale z pohledu mě musím vidět, co pro to dělám, abych ty peníze měl. A teď už se nebavím vlastně jenom o tom aktivity, o těch aktivitách a o tom funnelu těch aktivit, ale vlastně o tom obchodním funnelu. Protože naprosto analogicky si řeknu, OK, mám tady nějaké ERPčko nebo nějaké účto prostě, z čeho si můžu vytáhnout jednou za měsíc s nějakou sjetinu faktur. Byl jsem na schůzce taky v jednom jako velká společnost česká a já říkám, hele, a vy máte nějaký systém, jako k čemu vy potřebujete jako tohleto si? Já jsem váš systém viděl, jo, pracuje, jako jeden můj kamarád s ním pracuje a mně to přijde jako v pohodě. A on říká, hele, predikce. Jo, a teď už se podívám zase na ten, jako ten pohled z vrchu, jo, toho manažera, ale samozřejmě i ten obchodnický, jo, ono je to někde mezi. A to je to, že já teďka momentálně, on mi říká, já teď momentálně vím, že tento měsíc jsem udělal tolik. Za měsíc zas prvního budu vědět, že jsem udělal tolik. Teď jsem udělal tolik a tolik. A já nevím proč. Protože nedokážou vůbec predikovat ten prodej. Jo, oni nemají žádnou rozpracovanost. A teď se dostávám k tomu funnelu, k tomu trichtýři, pipeline, prostě jak kdo chce, té rozpracovanosti těch obchodů. Takže z pohledu mě jako obchodníka vidím, co dělám pro to, abych měl tohle číslo a co mám otevřené, aby mi to za nějakou dobu dopadlo. A zase z pohledu toho manažera mě zajímají nějaké jako stage nebo fáze toho obchodu, abych řekl, OK, tak tady vidím, že jsem v nějaké poslední fázi a za měsíc budeme mít pravděpodobně s nějakou pravděpodobností tenhle a tenhle obrat. A pokud tady vidím, že v té poslední fázi nejsem, anebo v nějaké mezifázi, od které mi standardně to trvá měsíc, dva, vidím, že už začínám hořet, protože OK, na příští měsíc mám, vidím v tom funnelu, že tam něco je, ale za dva měsíce a za tři měsíce už máme problém, protože do toho funnelu nikdo nic nenasypal. A zase můžu na to tlačit z vrchu, ale tady musíme nasypat, teď jestli ta pipeline je takhle nebo takhle, jo. Tady musím nasypat, aby tady by z nějakou pravděpodobností něco vypadlo. A ono takhle to představit tomu, ať už manažerovi nebo tomu obchodníkovi, je fakt, jako z mého pohledu je to jednoduché. Já tomu totiž strašlivě věřím. Tady tohle se mi moc líbí. Ve smyslu, když se míň prodává, tak jako prodejní manažer nemá smysl, abych tlačil na ty svoje lidi. Jako pro boha prodávej víc, jako musíš víc zamakat, to si myslím, že nikam nevede. Ale můžu se podívat na ten funnel a zjistit, jako, kde mi to jako dramaticky ubejvá, anebo jestli je to tím, že prostě do toho funnelu hold jako málo sypu. A pak můžou potom prodejci chtít, aby dělal víc těch aktivit, jo? Což ty jsi řekl, tady tohle se mi moc líbí. Taky se mi moc líbilo, že jsi říkal, že jsem si schopen určovat pravděpodobnost úspěchu v rámci každého dílu v té pipeline, jak se mi to vyvíjí. A mě by zajímalo, jestli tam máš nějaký třeba doporučený hodnoty, protože zase z vlastní zkušenosti vím, že každý prodejce se na to kouká jinak a vím, že jako jsou i prodejci, kteří jako po první schůzce, kde ještě neposlali nabídku, ale přicházejí s tím, klientovi se to fakt jako líbí, tak 75%. Jo, o to větší je potom to zklamání, jako, sorry, že se jak směju, ale je to tak. Ale samozřejmě, já si myslím, že je určitě dobrá věc do toho vnést trošku subjektivního pocitu. A zdůrazním to slovíčko trošku. Jo? Protože, trošku. Ale on ten funnel, nebo ty patra, ty pipeliny, můžou vypadat různě. Jo? Pro někoho to třeba znamená jenom nabídnu to a pak je to výhra, prohra. Jo? A pro někoho je to začínáme, jednáme před uzavřením, já teďka jakoby lícu něco to, co my třeba používáme. A pak je to výhra nebo prohra. Jo? Ale pro někoho je to, a na to možná i narážíš, já jsem úplně obrovským fanouškem tady té dokonavosti toho děje. Jo? Prostě nabídnu to, objednáno, dodáno, vyfakturováno, vyrobeno, prostě nějaké ty stage. A ty jakmile uděláš jeden deal, tak je jako jasné, že si můžeš jako hýbat nějakýma procentama, jak chceš. Jo? Ale potom v té dlouhodobosti ty právě dostáváš sílu toho standardu. Ty vytvoříš určitý standard a
On samozřejmě, ono to vždycky, máš nějaký standard a ono to osciluje, pochopitelně, jo, protože každý obchodník to má jiný přístup, je to prostě trošičku jiné, nicméně v dlouhodobosti ty čísla ti budou sedět. Jo? To znamená, ty to můžeš nějak nastřelit úplně na začátku a říct si, OK, tak teďka vím, že za poslední prostě rok jsme měli 1000 poptávek a udělali jsme 100 obchodů. OK, tak začínáme, první stav, nebo jako poptávka, nebo nabídnu to něco, tak tomu dám 10%. Jo, a nějakým způsobem to jako fakt nastřelím, tak aby, řekněme, uvidíme. Jo, ten moment samozřejmě, ale ten obchodník má šanci tomu ještě nějakým způsobem posouvat tu pravděpodobnost, protože pochopitelně ty v tom funnelu jsi schopný pracovat i s nějakým váženým objemem. Jo, a on zase v té dlouhodobosti se ta čísla více a více zpřesňují, ta procenta, a ten moment už opravdu jsi schopný predikovat, co reálně z té celé té pipeliny za tebou přijde, jo, v těch konkrétních číslech. Takže to doporučení na začátku je jako ale od pasu, klidně. Jo, řekněte si, hele, já jsem fanouškem 3, 4, 5 nějakých stavů, pater té pipeliny, protože pak to začíná být nepřehledné a zase je to určitým způsobem šikanující prostě něco někam posouvat. Ale pokud si to dobře nadefinuješ, tak a opřeš to právě o to, že když už jsme nabídli, tak máme tuhle pravděpodobnost. Když už je objednána, máme tuhle pravděpodobnost. Jo? Když už je vyfakturováno, tak už jako dáli Bůh, tak je to nějaký 90%, že to dopadne a už to zase dá, můžeš vztáhnout na nějaký předpoklad uzavření, protože pracuješ třeba s nějakou splatností faktur a už zase se ti ta pipeline mnohem více a více zpřesňuje a ty víš, co ti dopadne. Ono, ten standard nebo to číslo není jenom o tom, že dokážeš predikovat to, co za tebou přijde, ale on ten standard vlastně vytváříš jako pro obecně pro tu komunitu těch obchodníků. A ty tam máš nějaké jako žraloky ve vodě, jo, co prostě udělají z 10 poptávek, udělají 9 obchodů, protože to mají vztahové, jsou prostě super zkušení už na tom trhu, jo, mají ty skills jak obchodnické, tak mají samozřejmě skills už o tom technické, znají ten produkt dokonale, znají to publikum, mají tam doporučení. No ale potom vezmeš nějakého nového obchodníka, který je juniorní. A ty mu potřebuješ dát nějaký standard a potřebuješ mu říct, hele, když uděláš těchto těch 100 schůzek, tak budeš mít tady nějakých 10 obchodů, nebo budeš mít ze 100 schůzek, budeš mít 30 poptávek a z toho uděláš 10 obchodů a vyděláš si tyhle ty peníze. Máš nějakou lineu. A když ten člověk prostě půjde a bude po měsíci nebo po těsně před koncem měsíce prvního mít prostě 90 schůzek a nebude mít vůbec nic, a to nevadí, protože ty vlastně ještě pořád máš jako prostor v tom standardu. Jo, takže ono tím pádem jakoby to, že tam je někdo ten žralo vyvodě, tak ono to může vytvářet určitou frustraci pro ty ostatní, že jim to tak nejde, ale ty se potřebuješ ten moment právě opřít o ta data a říct si, hele, neboj, ono to půjde. Pokud tomu tohle to budeš dávat, tak to prostě půjde. Mně se líbí, když mluvíš třeba o té pravděpodobnosti 9 z 10, tak jenom jako chci se zeptat, že můj názor je takový, že pokud má někdo tu procento nebo to procento výher 9 z 10, tak to není o tom, že by jako byl schopen přesvědčit 9 z 10 klientů, je to o tom, že má velmi dobře zpracovanou tu fázi vůbec předtím, než na tu schůzku dojet. To znamená jako vyhledávání nějakých potenciálních klientů a potom kvalifikace, to znamená, že včas vyloučí ty, kteří jako se nekvalifikují, aby s nima vůbec nestrácel čas. A pak si myslím, že je možný jako dojít jako k tomu 9 z 10, jinak si myslím, ale, že... Ale já mám docela dobrý point. My máš určitý způsob evidence, jo, jak to děláš. A já to teďka přirovnám k tomu našemu. Za náma přijde nějakým způsobem nějaká zkušební verze, nějaký trialista si udělá zkušební verzi a my to potom nějakým způsobem rozkomunikováváme. Je tam presale, který to hodnotí, jo, děláme si tam tu předkvalifikaci, jestli samozřejmě ještě někdo napíše test@test.test, jo, a jmenuje se jako Jan Novák, a teď nechci urazit žádného Jana Nováka, jo, ale jako víme, jak to je, tak samozřejmě tam tomu dáváš mnohem menší energii, jo. Když už tam vidíš něco zajímavého, tak samozřejmě do toho jdeš trochu víc a nějakým způsobem to prostě dáš tomu nějaký rating, jo, předrejtuješ to, okvalifikuješ to. Ale potom, a teďka řeknu dva příklady, jo. My si domluvíme schůzku, buď já si domluvím, nebo naše back office to domluví a nechají to navázané na tom trialu, jo, na té zkušební verze, což z našeho pohledu je nějaký lead. Jo, pořád je to ještě něco neurčitého, nevíš, co se z toho vyklube. A teďka kolega ten před tou schůzkou to převede na klienta, protože už víme, kdo to je, deanonymizovali jsme ho a rovnou převádí na obchodní případ. Jo, protože ten člověk už vyjádřil nějaký, je tam jako business potenciál, on si udělal zkušební verzi a chce jít. A on tím pádem je fáze je lead a teďka je převod, klient, kontaktní osoba, obchodní případ a teprve je schůzka.
A potom jsem já, kdy je lead, který převádím na klienta kontaktní osobu, a pak je schůzka, a pak teprve obchodní případ. A tady narážím už tady na to, že to je, jak v uvozovkách lehké je to být to 9 z 10, jo? Protože pochopitelně, když Petr, kolega, přijde na tu schůzku a zjistí, že oni vlastně neví, co je to CRMko a udělali si zkušební verzi, ale hledají ERPčko, tak je to ten moment, jako je to palec dolů, je to prohra. Jo? Já tím, že tohleto, já vlastně, to je první je nějaká předkvalifikace, ale já de facto kvalifikuju až na té schůzce a tam, pokud vzniká ten business potenciál, tak pochopitelně vytvářím obchodní případ a je jasné, že ta konverze je úplně jiná. Jo? A tohle je třeba zrovna věc, na kterou bych upozornil pro každého, kdo jako zvažuje vůbec nějaké CRM nebo i nějakým systémem. Ono je vlastně úplně jedno, jestli to děláte nějak jako blbě. Jo? Ono totiž neexistuje dobře a špatně. Jo? Ono je to po vašem. Jo? My jsme taky obrovští fanoušci toho, když si to každý to CRM díky individuálnímu nastavení prostě pokazí sám. Jo? A ono neexistuje špatně. Jo? Takže klidně to můžete dělat špatně, ale všichni stejně. A to je to třeba, co my ten moment nejsme schopni měřit vlastně u nás konverzi, protože to nedává smysl. Protože kolega logicky musí mít výrazně nižší, protože ten obchod jako uzavírá ještě dřív, než udělá tu první kvalifikaci. Ne předkvalifikaci, ale tu kvalifikaci toho lídu. Jo? Takže ono je to potom takové úsměrné. Kovářova kobyla, jak se říká. Že jo? Tady tohle se mi moc líbí, Michale, co říkáš, že je potřeba vlastně zavést to, aby to dělali všichni stejně a pak vlastně jako manažer to můžu měřit, můžu z toho vyvozovat nějaký závěry a můžu jako dělat nějaký změny v rámci prodejního procesu, v rámci přístupu ke klientům, třeba i v rámci cenotvorby nebo já nevím čeho. Jo. Ale mě by zajímalo, protože věřím, že vy jste u zavádění toho vašeho CRM v X firmách, že jo? Takže máte zkušenosti s tím, jak se k tomu staví prodejci a co jsou ty dobrý, řekněme, strategie nebo taktiky, jak přesvědčit ty prodejce, jak vlastně je získat na svou stranu, aby souhlasili s tím, že teďka kvůli nějakému systému to budou dělat jinak. Protože si myslím, že to získat ty prodejce je klíčový pro to, aby to fungovalo. Čili jak na to? Máš v tom nějaké zkušenosti? Nebo jaký je máš? Já musím říct, že to, že asi se kolem nás tvoří tak dobrá komunita, že mám pocit, že ti obchodníci to chtějí. Ve spoustě případů jako to vychází ta potřeba od obchodníků a potom teprve za námi jde manažer. Aha. Musím si přiznat, že tohle to mě poměrně hodněkrát překvapilo. Jo? Že se fakt první ozvali obchodníci, protože už je štve vyplňovat nějaký Excel. On totiž spousta manažerů ví, že chce nějaký report. Jo, a teď vůbec nechci jakoby hanit někoho, ale prostě oni ví, že něco chtějí, ale vlastně neví úplně co. Oni jako si někde přečetli, že je dobrý sledovat aktivity, protože když to nejde, tak jako se můžou do nich podívat, jestli tam něco je. Oni ví, že můžou sledovat nějakou rozpracovanost. To už je jako úplně jako mnohem menší procento těch lidí, kteří tohleto jako ví, že to chtějí. Ale takže oni vymyslí nějakou tabulku. Jo, OK, dobrý start. Vymyslí nějakou tabulku. Každý obchodník má svoji tabulku. V lepším případě mají jednu sdílenou, kde si můžou prostě vyměňovat nebo vidí to aspoň. A teďka ta potřeba toho obchodníka je, respektive na jedné straně povinnost, že on musí něco evidovat, a na druhé straně potřeba dělat to prostě jednoduše. Jo. A tady a tohle to je přesně ten point, na který já vždycky jako nejvíc tlačím v rámci těch prezentací a v rámci toho, jak to děláme. Je to, že pokud je ten systém ergonomický a tak ti prostě ta administrativa nemá sežrat víc než nějaké procento času. Jo, to, že prostě do toho klikneš a já kliknu do kalendáře, ta schůzka nebo jakákoliv událost nebo cokoliv, jakákoliv aktivita má nějaký kontext a ten moment je to prostě na seznamu nově vytvořených klientů, na seznamu kontaktních osob, má to v kontextu nějaký obchod a on vlastně skrze tu jednu schůzku založí 4 záznamy a ten reporting tam je ten moment. On tam je prostě, protože ono se to všechno propíše na separátní nějaké listy a když si ten manažer chce udělat seznam na schůzek, tak buď se samozřejmě koukne do kalendáře, anebo si na jedno tlačítko vyjede prostě report schůzek. Když chce nové klienty, nově založené klienty, tak jde do jiného seznamu. A to všechno ten člověk udělá prostě během pár vteřin, jenom tím, že klikne do kalendáře, zadá novou aktivitu a dobere si ten kontext. To znamená, podle mě ergonomie a pohodlnost používání toho CRMka je jako super přesvědčivý moment v tu situaci, kdy oni už něco musí dělat. Pokud je to tak, že nedělali vůbec nic, tak pochopitelně je to trošku pain, jako, jo, jako dokopat ty lidi k něčemu. A tam hodně tlačím na... Jak to říct? Ale jasně, já jsem vždycky jsem to bral jako pomoc, jo? Ale je možné, že ti lidi to berou jako nějakou překážku. Nicméně tady argumentace je naprosto zřejmá. To, že
Já jim vždycky vysvětlím z mého pohledu, jak si myslím, že to chápe to ten management. Podívejte, vy tady něco děláte a právě v momentě, kdy jako vám to nejde, tak ten manažer se potřebuje o něco opřít. Jo? Nemůžeš měřit to, k čemu nemáš data. Jo? Ale on, co on pro vás může udělat, je to, že vám vybere systém, pro který, no, který pro vás bude natolik jednoduchý, aby vám to nesežralo ten čas. A taky si uvědomte, že vy to, co vy teďka jako sbíráte, ta data, tak nejsou vaše. Tohle to je totiž argument, ale to jsou jako moje data. A já říkám, jako pozor, to teda nejsou. Pokud je to živnostník, jako někde je tam na IČO, tak dobrý, ale pokud je to obchodník, zaměstnanec, říkám, tak to jako pozor, to nejsou tvoje data. Ty jsi tady placený a nejsi placený jenom za to číslo, které je samozřejmě jako ten benefit toho úplně všeho. Jo, ty jsi placený za každou informaci, kterou tady sebereš a to, že si ty informace vezmeš sebou. Jo, to je standard. To jako když odchází obchodník, tak si ten seznam bere sebou. Ale myslím si, že minimálně fair, když tomu člověku, který ti celou dobu platí výplatu, to zůstane aspoň v kopii. Jo. A tohle to je samozřejmě ten extrém, jo, ale tak je tady ta věc, uvědom si, jako, že v momentě, kdy ty vypadneš, tak všechno to, co máš tady, nemá nikdo. Jo? Ta firma prostě nemá na co navázat. Ona vidí jako seznam faktur, ale ty potřebuješ tam řešit vztahové věci. Jo? Ty potřebuješ si, s kým jsi tam co řešil. I tady ty jako plposti v uvozovkách typu, jako jestli je to golfista, jestli je to horál, nebo jestli jezdí na kole. A tohle to jsou věci, které do CRMka z mého pohledu rozhodně patří. A OK, ten vztah jako nikdo nenaváže lusknutím prstu místo tebe v momentě, kdy ty vypadneš. A tady je důležité, říkám, jako ne, že jsi nahraditelný, ale jsi zastupitelný. Tam je důležité, aby někdo dokázal s tím klientem navázat na to, co jste řešili. A minimálně třeba v 80%, nikdy nenavážeš samozřejmě jako kompletně, ale aspoň v 80% na základě informací, které mu dáš, ale v momentě, kdy ty vypadneš, aby ten obchod prostě běžel dál. Jo, uvědom si, že tady je prostě tak, jak jsem měl, prostě tady jsou žraloci, kteří. Samozřejmě, jsou, ještě jinak, jsou trhy, kde vznikají stále nové a nové příležitosti, ale potom máš trh, kdy ty získáš ten obchod jedně tak, že to někomu takzvaně vyčadíš, jo? Tohle se říkalo v mém bývalé firmě, říkají prostě, že někomu něco vyčadíš a ten moment, jakmile ty prostě vypadneš, a to fakt říkám, to není, že bychom tě vyhodili, ale že prostě něco se stane a ty budeš 2-3 měsíce mimo a tam prostě vletí někdo, kdo to vyčadí jenom proto, že my nevíme, jak na to navázat. A to je vlastně, tohle to je ten pohled, jako, kdy jim řeknu, proč si myslím, že je důležité, aby se to evidovalo v nějakém systému. A potom jsou ty pohledy, které jsem vlastně říkal. Říkám, hele, beru vždycky jako v potaz jenom to, že jste tady kompetentní lidi, kteří jste tady, protože chcete pracovat. Že chcete prostě si vydělat nějaké peníze. A ten moment je ta pomoc jednoznačná. Vidím, kolik si můžu vydělat. Pokud vidím, že v té pipeline to nemám, tak vidím, že si ty peníze nevydělám. A pokud je chci vydělat, tak do toho funnelu musím prostě přisypat. No a ten pohled toho managementu je taky naprosto zřejmý. Ten tvůj funnel vidí taky. A není to o toho, aby tě nějakým způsobem šikanoval a tlačil, ale aby ti pomohl v ten moment, kdy už vidí, že prostě to tě to nevíde. Jo, že prostě tam na konci to číslo nebude, tak aby ti pomohl nějakým způsobem. Jo, to znamená přenést tu řeč těch dat. Přenést je na tu vlastně běžnou situaci, se kterou se potkávají ti lidi. Michale, to byl výborný pohledy nebo argumenty, proč je CRM, nebo co vlastně CRM přináší tomu manažerovi, to znamená ta schopnost dávat ty věci do procesu, mít ty data vlastně u sebe, když mi ten prodejce odchází a tak dál. A s tím naprosto souhlasím. Pojďme se teďka podívat, co to vlastně přináší tomu prodejci. Protože ti prodejci si velmi často stěžují, jako a proč já s tím mám jako trávit čas, proč já to tam mám dávat. A je dobrý, když oni vidí, že jim to taky někde ulehčí tu práci. Čili moje otázka je, kde všude ty data v tom CRM jdou použít pro automatizaci. Může to nahrazovat nějakou rutinu. Jednoznačně nějaké věci, které ty prostě musíš dělat non-stop. Příklad. Ale založení klienta, kontaktní osoby a nějakého obchodu je otázka 30 vteřin. A nebo můžeš použít klasické featurey jak počítačů, tak mobilních telefonů a prostě nadiktovat záznam z jednání, jo, použít přepis řeči, takové prostě jako blbůstky, které ti jako ulehčí život. A tady to je ten point, kdy mi někdo řekne, já na to nemám čas. A jako fakt ne. Teď to před ním nahraješ a řekneš si, ale to je všechno, jako jo, fakt jako nemáš čas v autě nadiktovat zápis. A pak jsou tady právě ty jakoby pokročilejší featurey, kdy, tyjo, klasika, obecně to nazvu jako tiskové sestavy, jo, a to jsou de facto nabídky, a to jsou třeba nějaké smlouvy,
Ale ty řešíš s tím klientem nějaký obchod, máš zavedený nějaký produktový ceník a prostě nakliká. On mi volá ten člověk a řekne, chci tohle, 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 tohle a dej mi tam nějakou slevu. Naklikáš a na jedno tlačítko to vyexportuje papír, který je ve vašem prostě nějakém grafickém, podle vašeho grafického manuálu, má to všechny parametry nabídky a odesíláš to mailem. On řekne, jo, beru to, potřebuji na to objednávku. Zase jedním tlačítkem vyexportuješ nějakou objednávku a rovnou přes CRM se to dá online podepsat. Úplně stejně nějaká smlouva, jo. Ty tam máš prostě nachystanou šablonu a ona si jenom vezme parametry z toho CRM a zase na jedno tlačítko a to vyplivneš a prostě to jenom odešleš online k podpisu. A tohle to je ono, jo, nahradit ty věci, které prostě ti žerou čas a musíš je dělat a děláš je prostě furt nahradit je nějakou automatizací. A zase, abys mohl mít nějakou automatizaci, tak zaprvé to ten systém musí umět, nebo musí k tomu mít nějaké jako další featurey, nebo napojení, tak aby to uměl. A musíš tomu mít ale nějaký trigger, nějaký spouštěč a na to právě potřebuješ zase ta data. Jo, víc řeknu si, prodal jsem stroj a vím, že jeho životnost je 2 roky plus 1 týden, že jo, jak je klasika, protože tam jsou ty fuck up gadgets, že jo, jak se do toho dávají teďka všude, jo, takže to prostě týden po záruce se ti to rozstřelí celé. No a já to vím, protože to prodávám, takže prostě si tam nastavím nějaké datum, které mi triggeruje nějakou událost. Zaprvé to je jenom prostě, ale v kalendáři vidím, ale business potenciál, tak mi to tam svítí, protože mu už se to muselo rozsypat. Jo, jako velmi absurdní příklad, jo. Už se to muselo rozsypat, ta lednička už nejede, prostě nemůže jet, jo, protože pokud tam nevytáh ten obvod, tak prostě už nejede. No takže já mu zavolám a nabídnu mu výkup staré ledničky. A jo, tak to může být samozřejmě jenom, že to se je provázané úkolem, ale stejně tak to může být. Hele, ukaž mi všechny. Asi dobrý příklad třeba z automotivy, jo, když se stahují třeba auta, protože tam byla nějaká závada. Já si vytáhnu, ono je to paralela, jo, to asi by nepoužívali cloudový systém na tohleto, ale ukaž mi všechny klienty, kde jsem prodal tenhle ten konkrétní typ vozu v tomhle a tomhletom období a hromadně to všechno pošlu do nějakého mailingu a pošlu ten e-mail tu informaci o tom, že se to stahuje. Jo. Tohle to jsou takové jakoby drobnosti, které ti ale v manuálním podání sežerou neskutečné množství času. A mám klienty, kteří prostě zavedli plně automatizovaný proces od zpracování leadů přes různé dotazníky, poptávkové formuláře. Když to přijde k ním, tak automaticky se to na základě nějakých parametrů rozstřelí do skupin, pak jsou tam telefonistky a zase tomu dají nějaký příznak a zase potom tam jede úplně mašinérie automatizací. On vlastně, my to máme velice podobně, jo? U nás, když si uděláš triál, tak taky potom jde nějaká, jako nějaká automatizovaná sekvence jak mailů, tak naplánovaných hovorů pro obchodníka nebo pro pre-sale. Ale jde o to, že tam prostě nemusí nikdo. Aha, trial, kategorie, jedna. A takže jednička je plusko, e-mail, pošli tento e-mail, napíšu tento e-mail, plusko, jo, za týden pošli tento e-mail, dej tam úkol tomu. Ne, tohle to musí prostě fungovat automaticky. Michale, na co jsem se tě ještě nezeptal? Co ty vnímáš jako velký benefit pro uživatele CRM systému, ať už manažery nebo prodejce? Všechno. já to mám velice, sám sobě jsem to měl velice jednoduché, protože od určitého času jsem jakoby hodně motivovaný si to tam psát všechno. A teďka co je ta vnitřní motivace? Já už jsem tady zmínil, že já jsem asi typický flákač, jo, v obecně v té administrativě, takže jako spousta, jestli to budeme promovat i my, tak to asi jako spousta lidí odkýve a možná to bude jako se tvářička redě, když to říkám, ale budou souhlasit. A teďka, co vlastně já můžu udělat pro sebe, abych jako šel naproti tomu, že se zlepším. A pro mě je velice jednoduchá rutina dávání si dalšího kroku. Nastavení si dalšího kroku pro mě znamená, že můžu spát s čistou hlavou. Mně se za poslední prostě 3-4 roky nestalo, že bych si na něco večer vzpomněl a musel si jako něco někam napsat. Protože pokud máš automatismus v hlavě nastavený, že vždycky, pokud máš něco otevřeného, tak vždycky musíš mít další krok. A ona je to vlastně jedna ze dvou věcí, které vnímám jako obecně nejsilnější stránky CRM. Jedna z nich je přenositelnost dat, to je to, co jsem tady zmiňoval. Prostě píšeš zápisy ze schůzek, nadiktuješ je tam, kdokoliv může na to navázat, vidí, co se děje, může ti pomoct. A ta druhá věc je na nic nezapomenout. A to můžeš dělat jedně tak, že opravdu budeš sám sebe kvalitně
jakoby šikanovat do budoucna tím následným krokem. A třeba je hrozně super, když ten systém ti v tom pomůže i třeba nějakým jednoduchým filtrem. Jo? Mám tam seznam klientů a já si řeknu, hele, ukaž mi klienta, kde mám otevřený nějaký obchod. Něco jsem prostě rozjednal a teďka splnil jsem nějakou aktivitu, telefon, mail a ten člověk mi řekne, ale pojďme to řešit za čtvrt roku, na nový rok, my to teď nechcem řešit. A je to vlastně naprosto jako fakt stupidní nalistování si kalendáře a založení si toho dalšího kroku. A ten moment to pouštím z hlavy. My tady tomu říkáme hnící. Jo? V momentě, kdy máš klienta, kde je otevřený obchod, už tam měsíc nebyl a nemáš další krok, že on hnije a byl tam úplně zbytečně na té schůzce. Jo? Tady je naprosto zřejmé, že jenom jednoduchým plněním těch návazných úkolů, které já si dělám, tak ty vytvoří ten standard tak vysoký, že je to fakt jako s úsměvem potom, když ti přijde výplata. Jo, já tohle to za sebe vnímám, protože vím, že jako mám kapacitu obrovskou, ale samozřejmě se to ztrácí, jo, ty informace. A pokud si udělám jednoduchou rutinu, že si vždycky k tomu naplánu další krok a dohraju ten příběh, rovná se, pokud není ten obchodní případ otevřený, vyhraný nebo prohraný, to znamená, pokud je otevřený, musí mít další krok. A tohle to je jednoduché pravidlo, které ulehčí život. Jo, a já vím, že na nic nemusím myslet, protože ten kalendář mi řekne, že to mám dělat. Já tohle to osobně vnímám, protože znám ty své slabé stránky, tak vím, že když tohle to budu dělat, tak ten moment to funguje. To udělat si ten mentální závazek, vlastně když si otvírám jakoukoliv obchodní příležitost, tak než dám jako zavřít v tom počítači, tak si tam naplánuju ten další krok, to znamená to, co udělám za týden nebo za měsíc. To se mi líbí a to je naprosto super. Přesně, a to máš jenom jednoduché ťuknutí, jako mám re na e-mail, jo, nebo volej, jo, a ono pak, to nemusí být, že to ti ukázal statistiku aktivit, jo, tak kolega z Brna, ten má za minulý rok, já nevím, 5000 úkolů a já jako 500. No ad absurdum, on 500 a 50, jo? Protože on dal zrealizovat úkol, plusko další úkol. Jo? Teď jsem se dovolal, ještě na to není čas, ale to není o tom prostě sám sebe jako opravdu jako masochisticky sebe šikanovat nějakým dalším. Tak to prostě napíšu, hele, zatím ne a posunu ten úkol v kalendáři za další týden. To je vteřinová záležitost, která tě prostě teda ti tak neskutečně vyčistí hlavu a víš, že na to nemusíš myslet, protože ten kalendář ti to řekne. Za mě třeba, na co já používám to CRM, je, že v momentě, kdy já si píšu ten svůj zápis z jednání, tak to zároveň píšu tak, abych ten samý zápis z jednání mohl poslat tomu klientovi. Takže když mu potom zavolám třeba za 14 dní, jak jsme se domluvili, tak máme vlastně oba dva před sebou to, o čem jsme se bavili, ty detaily, i to, že já mu zavolám, nebo že jsme se dohodli před 14 dny, že mu zavolám, a takže je to oběma vlastně jasný a klienti jsou z toho překvapení, jakože nikdo takovýho, jako takový servis jim nedělá a připadá, vlastně je to jim super, mně to připadá super a myslím si, že to je velmi, velmi profesionální. Tam je i super paralela tady v tom právě, že jak tomu dám paralelu jako ze života. Jo? Tady je super, že tím, že si píšeš ten zápis, tak samozřejmě víš, jak navázat na to, co se tam prostě dělalo. A jak jsem říkal, jako při 14 z těch schůzkách jako nemáš mentální kapacitu na 3,5-4 tisíce lidí. Jo? Ty to máš třeba ten biznis postavený jinak, ale u nás je to jako poměrně hodně spotkáno, jako opravdu hodně lidí. Jako to nejde. Jo? Já mě, když někdo volá, já jako v 90% netuším vůbec, kdo to je, takže si to prostě jakoby full textem vyhledávám CRMku. Ale byl jsem, už je to 2 roky, byl jsem v Praze na náplavce a teďka mě tam zdraví borec a říká, je dobrý den Michale, jak se máte? Ne? A teď si říkám, tak to je jak někdy leden, potkali jsme se na arkádách Pankrác, šli jsme potom tam do těch výškáčů a říkám, měl super výhled z kanceláře. A já si třeba ty zápisy píšu velice subjektivně. Jo? Ono není úplně důležité, jestli co ten člověk dělá, vždycky je tam klient, obchod, aktivita, to jsou 2-3 body, ale pak spíš specifika toho. A to já jsem si napsal, že prostě nějakou emoci, to je to správné pojmenování, prostě něco, aby si z toho člověka zapamatoval. Jo? A já říkám, vydržte chvilku, vezmu si pivko, hned jsem u vás. Jo, já jsem šel a teď jsem si vzal tu mobilní aplikaci a tím full textem se říkám, tak zkusím Arkády Pankrác a potom výhled. Jo? Jo, třetí záznam, říkám, jo, to je on, ještě jsem se podíval, protože si na hodně na schůzkách jako ukazuju, jak funguje mobilní aplikace a fotím si tam, tak jsem se díval, jo, to je 100% on, přečet jsem si ten zápis jednání a šel jsem zpátky a říkám, dobrý den Petře, omlám se, že jsem si jenom pro to pivko, mám tady na vás chvilku, tak co vaše registrace tam u ČNB a jak dopadlo, byli jste se synem v Číně a teďka on ten člověk a teďka mě by zajímalo jako... Jako co se mu honilo hlavou, říká, tyjo, tak jako my jsme se potkali před rokem a půl, někde si to přečet, ale i kdyby šel tou cestou, někde si to přečet, tak pořád si myslím, že to nastavení toho člověka je v tom, že říká, hele, ale já jsem mu stál za to, že si to tam napsal.
Jo? Já to pořád beru, tohle to beru jako úplně největší sílu toho CRM, to znamená, že si vždycky můžu vrátit tomu, co jsem s tím člověkem řešil. A ti lidi, oni mi říkají, to jako si vážně pamatujete, já říkám, tak máme docela dobrý CRM, že jo. Jo, super. Super, Michale, tady tohle si myslím, že je krásný závěr, je to krásný benefit z toho používání CRM. Takže moc krát díky, Michale, že jsi přišel, moc krát díky za tvoje super vhledy, za tvoje super zkušenosti. Díky moc. Taky, díky za pozvání a mějte se všichni fajn. Vážení diváci, vážení posluchači, moc krát díky za pozornost a těším se příště na shledanou. Jmenuji se Martin Bednář. A naučím vás prodávat víc. Máte tipy na témata anebo hosty podcastu o B2B prodeji? Dejte mi vědět na martin@martinbednar.net.